Já vás zdravím ještě videjka, dneska tu tady videjko Minecraft a mám nové skiny, jestli jste si všimli. Bam. Z Geometry Dash. Já se můžu pokud vám tohle videjko líbí, tak tam no já můžu začít mít, tam mám Geometry Dash u takové mapky a teď mám vyspat. Já jsem se vyspal, takže já mám štěstí a já můžu začít. Pojď ty zelená mrtko. Pojď ty... What the fuck? To... Já to prcám ten poslední skok. Pojď, prosím. Pojď ty zelená mrtko, pojď, ok. Teď v poho. Tuto mapu poznám, takže to je v poho do prdelky. Do prdele. Pojď. Ty zelená mrtko, pojď. Prosím, pojď, Marko, nerob. Prosím, pojď. To už tam nemůže nič být, tak se už rozběhnem. Pojď. Jo, dal jsem to, ju. Tak už jsem naspäť, já si tu ľahnem konečně a idem robiť, nie? Idem spať. Tak toto je aký level? Easy. Já si neprečítal ten druhý názov do rici. Takže mám úplně easy level, úplně easy. Skočím, bam. Bím, what the fuck. Pojď ty zelená mrtko. Pojď, ty to dáš. Nesklama. Ale toto bylo... What the fuck? No tak jsem to dokončil, no. Samozřejmě pokud se vám tohle video líbilo, tak tam to like, no, se rozloučím. A čusák.